Again. Yeah, I'm glad to hear that. Co to po mně žádá ta paní? To je test, při kterém i ukážeš, že můžeš sám nalít znalosti, že se dokážeš učit a že můžeš prakticky využít. Je, a co to znamená? No to nevím, dál. Jo. Máš na 4 věci, výborně. Bit of clay. Což je flaška vody. A bit of clay? Jo, flaška vody, bit of clay to je kus clay, to je... Clay, ježiš, já už si to nepamatuju. Já to Minecraftu, sakra, to jo, no pamatuju. Právě. Clay, ježiš. Co je? Hlína, hlíněný golem. Clay golem, no hura. Co mě ty hry nenaučí? A máš si poznamenat to pořadí. Hlína, voda, mlha a dřevo. To je jak ty čtyři živly skoro. No vlastně, vidíš to. A je to šikovné. Haló? Ježiš, tak jo, jsem tady. Už nahrávám, tak. Pokračuj. Co povídá ta paní, věci můžou být nalezeny v nějakých laboratořích. V mystických laboratořích, vlastně. Blablabla. No jo, no. A sluneční mohlínama? No teď se to musí zrovna ukládat. Take this key, beware as the laboratories. Našel jsem právě, že několik budov po městě, který se nemohl otevřít a hlásil to něco s magií. Tak jo, to možná bude ono. Kam vede ten portál? Akorát nevím to pořadí, je to v deníku asi, že? No to doufám, počkej. Počkej, když tak tady jsou ty keci, co oni říkali, takže... Kdysi dávno. Když je... Pohoda. Jo, je to tady a je to za sebou, dobrý. Tak jo, bereme. Já jdu tím portálem, kam to vede. Jo, no, zkusíme. Tenhle portál pro tebe nebude fungovat, zkus to ty. Já myslím, že když se budeš navrátit z těch questů nebo něco podobného. Tak ti to vezme. Co? To mám jakože použít, jo? No. Počkej, co mám na to dát? Use. No. Tak, kde se píč? Já se tak těším na teleportaci. La. Já musím běžet těma nožičkama tím, že jsem tak malej. Musím běžet třikrát víc než ty. Jo, můžeš si u ní kupovat tu různý věci, roby a tak podobně. Ale bože, co je? Ježiš, já jsem zase zašel dovnitř. Jo, to už jsem taky párkrát. To je pěkná noc. Dobrý. Jádro města. Co mám dát? S? Ne? Dobrý, takhle. Ale jsem tam zašel znovu. Tak hej, jo. Počkej, živou pochodeň. Tak, jdeme. Pojď za mnou a vezmeme to z téhle části a budeme vybírat truhly a tak podobně. Jo. Kecali. Pojdeme baráky, dáme questy. Vezmeme jeden zlodějský quest, přesto je se moc nelíbí. Máme Tommyho, že jo? Musíme to využít. Hele, soudek. Můj soudek. He, ne, já mám bednu. Sakra, tak nemám. Co tady je? Kulky. Tady jsou snad pistole. No to už se stalo někdy v minulý epizodě, to nejsou kulky, to jsou bullets, ale to jsou... Okej, okay, to okej. Okay. Kulky do praku, víš? To jsou šutery. Jaha, jakože šutery. Jo, yeah. Upravený šutery do praku. A it's done! Tyjo, 33 korun a healer's kit. Ten jsem už šlo, další. Abych taky proč něco měl. Proč na to měl? Ten debil furt utočí? No, to je ten problém. Když jsi to na to klikl, tak se všichni tví společníci rozhodli, že to otevřou. To mi vlastně... To vypaklíčoval, jenže Coolman začal útočit. No, že teď musí říkat, že se vypřestal, protože on to nepřestal. Já, jak si to? Hello there! Halo.
Přestaň na to útočit, demente. To je velká brána, ují. Hello. Cedule. A co je tady? Tady už nic. Hello there. Je tady ještě soudek, ne, to je krabice. To jdu vybrat. Mi taky něco. Žádný takový. Tady je koruna, jo. Nahoru, rychle, než mi to někdo vyžere. Počkej, kdy to je? A odemčená to byla, výbor. Kde seš? Tady já jsem tě ztratil. Jsem vylezl po schodech. Aha, má jo, no. Jdu zpátky. Aha, teď už jdeš zase dolů. Počkej, tak, tam je sud. Další bedny. Truhla, ta je moje. Počkej, tady je nějaký dům, tady je neoznačený, to znamená, že můžeme v pohodě vykrást. Majitelé jsou bez tak mrtví. Tak doufám, půjde otevřít. O, jde, pojď sem. Počkej, já tady. Greenstone, co to je? Zelený shooter. To na prodáš. Co? To je drahokam? Ne, to je něco jako jantar. Další koruna. Ježišmarja, pojď sem. Neseš? Tady musím spát. Se řídit podle šípky. Ta šípka ale povídá kraviny. Dobrý, jdeme. Tam první, vykrajou to první, teda pokud tady někdo nebude. A, tady někdo jsou. Nemluv s nima, jinak tě nařknu z toho, že je vykrádáš. Jenom je prostě vykrač. A, moje. Ještě něco? Ne. To je všecko. A co tam ty dveře? Který? Jo, ale dobré, já jsem myslel, že je to zničený. Ono často tady to bývá zavolený, to schodíš, takže... Aha. Jsem si nějak na to zvykal, sakra. Musím projít nahoru. A tady je, Almara. Co tam najdeš? Lektvar. Výborně. A už jich mám taky hodně docela. Už tu nic není, až na postel. Já si to všechny lektvary dávám do jedné sekce a pak se to dobře používá na bosáky. Já to mám taky v jedné sekci, protože už mi to jednou říkal. A, výborně. Je dobře, že mě tak posloucháš. Já. Tu seš pryč, jak vidím. Tak kolik načítacích obrazovek budu mít za sebou vždycky, to je nějaký. No bože, už jsem málem zase všechno. Ty jsi to všechno vyžral, jak tě znám. Jdeme. Hlíluja. Tady už jsme byli. Jou. Ale tak, nikdo nevybral. Tak co? Au, fuj. Zle ošklivý pejsek. Nejlepší, nic ti neudělá. Ten hra. A štěkal na mě, já jsem se lekl. Tady máme pochybení. Představ si, kdyby šel z po ulici a najednou na tebe ještě a začal štěkat takovej pes a ještě ani nebyl na řetězu. Hello. Třeba má steklínu. Hele, krabice. No, no. 5 korun. Za chvíli budu boháč. Budu mít na rohlík. A dokonce. Co je tu ještě? Je ten barák. Teď se bavím s jednou pochybnou, no prostě šlapka, ale má mor, takže má smůlu. Takže smůla. A třeba ti dá slevu. Prosím děti, co se právě díváte, nedoporučuji, tohle neskoušejte v reálném životě. Zaplatit si děvku, co je vážně nemocná. To je to nejdivnější použití tyhle hlášky a neskoušejte to doma a tak podobně, který jsem kdy udělal, ale... Dobře. Se tady budu točit, až se mi bude točit hlava. Tak. Ne, neposlouvej mě, ještě mi to budu si rozhovor. A jdu dělat živou pochodeň. Tady už nic není? No tam je krabice. Všecko ti to tady vyberu a vykradu a tobě nic nezbyde. Lektvar. Zvláštní.
Nějací lidi si tady prostě dají na ulici krabici do toho jeden lektvar nebo jednu korunu. Tak přijdeme my a ukrademe to. Dal jsem jí 100 korun. Za co? Když mám mor? Nevadí. Já jsem dobrák, hrajeme dobráky, nezapomeň. Dobráci jsou vždycky blbí a rozdávají prachy všem. Už tak bývá. Proto dobráci taky vymřeli v České republice. No jo, no. Bys viděl politika, který by rozdával lidem? To neexistuje, to je jak kdybys řekl, já nevím, suchá voda. Well now, welcome to the Moonstone Mosque. To je bordel? Your host and purveyor of fine spirits and entertainment. Beru na ní katanu. Ježiš, co mám ještě? Ah, úspěch. Vidíš to vlevo dole v tom dialogu? Co jsi tam zjistil? Success. Čte se to success nebo success? Nevím, nemám tušení. Neumím výslovnost. Mně se líbí, jak tu pochodeň prostě vytáhne z těch zad z toho robu a ona hoří, pak ho tam zase dá zpátky. V pohodě. To víš, kouzelné. Tím, že jsem sorcer, nebo jak se to čte. Prostě. Ale prdel si prostě nepodpálím, to je dobrý. Takovou pochodeň chci taky. Skrva. Charles. Počkej, tady myslím, že bude něco důležité, jestli si tím nejsem. Musím to uložit. Asi na to sundám helmu. Já myslím, že od něho můžeme něco dostat, něco dobrýho. Něco z questu. Něco důležitý pro jiný quest. What? Já mu zatancuju. A nám jistě něco dá. Mně se chce spat. Já otevřu dveře. Aha, jo, už se dostávám k něčemu přes dialog. Tak co ti ten velký pán řekl? No, v podstatě se mi přiznal k tomu, že ukradl jeden z artefaktů, který máme najít pro Olefa. A buď on nám původně nabízel, že to máme do Nistiemu, že nás štědřej odmění. To je hodnej. Teď mu budu vyhražovat, aby dostal toto. Teď nás bude chtít zbít. Kam běží? Utíká. No, rychle za ní, chyť, zhodně. Dobrý, co jsme chtěli máme. Co, máme to? Jep. Teď teda... Za ním utíkám. Můžeme jít nahoru, tam zatím nepůjdeme, pak dostaneme služby zdejšího podniku zdarma. Hurá! Počkej, a co jsou služby zdejšího podniku?